Ne všechny dřeviny v našem městě město zkrášlují. Proto je třeba některé keře a stromy, zejména z technických důvodů, odstranit. Tyto stromy, konkrétně jasany, nacházející se v Nerudově ulici u polikliniky, porušují svým stavem chodník a brání průchodu zejména občanům, kteří navštěvují lékaře. Na základě této skutečnosti náš odbor předložil radě města návrh, aby nebyl odstraněn pouze jeden strom, který chodník vyloženě likviduje, ale byly odstraněny všechny stromy, protože zbývající čtyři v horizontu cca 3-4 let by se odstraňovaly stejně. Město nemá povinnost provést výsadbu nových stromů. Město zažádá o kácení stromů orgán státní správy, kterým je odbor životního prostředí. Tento odbor určuje, zdali se výsadba uskuteční. V tomto případě bude náhradní výsadba pouze částečná, budou vysazeny tři habry, a to ne do chodníků, protože už teďka jste viděli, jaký to dělá problém, tak aby nenadzvedávaly chodníky, budou vysazeny pouze do zeleně a náhradní výsadba další uložená nebude, protože město Kralupy v příštím roce plánuje velké výsadby ve městě, nejenom v parcích, ale i za městem nových parků, takže si myslím, že se zeleň výrazně rozroste, tak není v tuto chvíli třeba používat institutu náhradní výsadby. Nejedná se ovšem o jediné stromy a dřeviny v Kralupech, které se budou odstraňovat. Další místo je Seifertovo náměstí proti kulturnímu a společenskému centru KAS, kde město Kralupy uzavřelo smlouvu s Vysokou školou zemědělskou, vlastně dneska Univerzitou zemědělskou, abychom mohli používat práce studentů ve prospěch města, což se začalo dít. Předložili nám tři seminární práce, z kterých jsme vybrali tu nejlepší, a vznikne z toho projekt na revitalizaci Seifertova parku. Parku se zruší původní fontána, která již několik let neplní svoji funkci. Protože ale fontána tradičně patří do prostoru parku, postaví se zde zcela nová s novým přívodem vody. Plánuje také zhotovení pítek pro občany a dokonce i pro psy. Kde jsou tam borovice, tak budou jenom prosvětleny, vzrostlé stromy zůstanou dál, ale samozřejmě odstraníme všechny keřovité dřeviny, protože přestaly sloužit svému účelu, zastěňují lavičky, zarůstají lavičky a samozřejmě pod těmito keři se objevují použité injekční stříkačky a slouží bohužel v této fázi jako přenocování bezdomovců a estetiku nemají žádnou. De facto tyto keře dosloužily, bohužel. Součástí parku bude i dětské hřiště a pískoviště, které se co nejvíce přiblíží ke zdejší cukrárně. Rodiči tak po návštěvě cukrárny budou moci se svými dětmi zamířit rovnou na prolézačky. Součástí tohoto parku bude dětské hřiště a pískoviště. Přiblížíme ho co nejvíc k cukrárně stávající, a protože cukrárna a děti patří k sobě stejně jako s tím pískovištěm, takže předpokládáme, že to hřiště bude využity. A v této části toho parku bude i nejlépe nasvětleno, tudíž i ve večerních hodinách, myslím, ten park bude přehledné a nebude tam možnost žádných skrytší problémových obyvatel. Kralupy nad Vltavou obklopuje dostatek zeleně. Některá už ale bohužel dosloužila, a proto jsou změny žádoucí.